A ostří, no jasně. No. Akorát není ten výraz to Blue Serpentovina, prostě já to neumím, tyjo. Ne, já si myslím, že to je dobrý, no, prostě Já to akorát... neumím nějak, musím nějak... Nemáš výrazov, no, co neděláš? Musím takový ty kličky víc a tady ty, takový ty dodechy a to. Hol nějaký. Ty kdyby si to, jako kdyby si to... Ještě bousku tam musíme dát. To mám pořádný mrdy. Chceš zkusit nějaký výraz? No. Tak jestli to má být nějaký, jako že to je nějaká jako psychodelika nebo něco, tak by to asi tak mělo vypadat, že by to mělo být takový víc hypnotický nebo něco. Jo, Já to vyčaruju. Teď to je takový jako rockset, jako. Což asi není úplně psychodelický. Tak zkusíme se tam, jo, zkus něco vymyslet, no. Zkusíme ještě něco jiného. Takže třeba půlku písničky tak jako na to no, klidně, jasně. Připravila. Jasně, to bys to stihla vymyslet. Flies through the sunshine, got a river